Hello there, tady je Heresy Lord z Americe, a vy, co to tady sakra je? Vítám vás u druhé českého speciálu za 200 odběratelů plus u nového retra ze hry The Simpsons Hit and Run. Omlouvám se za to rozlišení. Je to stará hra, je to z roku 2003, jenom abyste věděli, proč to bude v tomhletom rozlišení. Ono to je v 800 na 600, s tím já prostě nic neudělám. A v leda v obrázku to roztáhnou, tak byste viděli, co trochu, já to můžu ukázat. Tak a pomalinku vidíte, že bych to chtěl roztáhnout, tak vám prostě bude chybět strašně toho. Takže ho to musím nechat takhle. Tak. Takže, co je Simpsons Hit and Run? To je přibíhavka ze Simpsonovej, kde díky elektrárně od pana Berence, samozřejmě, nám zde vznikl nový nepřítel, a to jsou radioaktivní vosy. Jo, VSAD, dobrý. Vehicle, VSAD. A samozřejmě hra je dělaná na PlayStation 2 primárně. Tohle je port od GOG Game, takže si rovnou užijte cutscénu první. Ale pan doktor přišel. Ještě nastaví mikrofon, ať spíš můžu vypnout. Toto jsem mluvil, jsem to chtěl udělat dřív, takže to je sekunda jenom. Tady zařízení mikrofon, odpomeň. Tak jo, tak si říkám, užijte si první kace. Tak, to byla první kecena. Jo, nechám si začít tutorial. Action. Čím action tlačítko? Options. Control. Charakter. Action. Enter. Já mám upřímně pocit, že ono to nemá titulky. Ono to... Kamera, radar, navigation system on. Radar, auto. Nemám. Takže bohužel, ale Homer má zajít do toho, do krámu pro Baskolu. Ano, jo, tady řídí touta. Drive to Quick Mart. A samozřejmě, jak to u mě bývá, tak nejsem nejlepší řidič. A vem to zkratkou. Tak. Air Homer. Co jsem to udělal? Jo, mezený kereset. Ona tady ručka není. Jo, na shiftu máte klakson. Klakson. A můžete jinak ukrást jakýkoliv auto, v podstatě oni chtěli udělat s tím svojí v GTAčku. Oh. Moment. Controller. Vehicle. Horn, airbrake, get out. Tady to nebylo to asi deky, tak na to pozor, jo, kdybyste si to chtěli zahrát. Jinak na shiftu máte sprint. A jinak se tady spoustu easter eggů, třeba tam máte zmrzlý od toho důchodce, jak si chce z toho být, jak se nechal zmrazit. Tady jsou penízky všude, já slyšel mnoho znak, který tam s tím, s Milhousem. A, tak.
Tak máme zmrzlinu a kolu. Máme se vrátit zpátky k March, říká nám Bart. Jak po celém světě tady máte tady ty penízky, automaty. Počkej, máme se tady nějak dalo? Tady právě bylo mlácení, právě proto se to jmenuje hit and run, protože tady můžete ničit věci. A tak, aha. Tak, protože myš tady nefunguje. Protože jak jsem říkal, je to na PlayStation. Tady se chodilo, to máte docela dost peněz, potom tady můžete vyskočit tady na ten DAF nákladňák. Tak, tady máte tu jeho tajnou zahradu, kde byl Lennon. A tady máte tu čelo. Tak. Tak. Jinak, kdyby se vám tady ty Simpsons Hit and Run líbil, já to mám nainstalovaný už hodně dlouho docela, takže... A dostali jsme krabičku kolektorskou. Já to mám hodně dlouho nainstalovaný, takže kdybyste chtěli třeba další video z toho, který není takhle speciálový, tak stačí prostě říct, mě to baví, ono to je zabavný. Já jsem to dohrál asi třikrát. A právě jak máte to hit and run, tak po vás tady bude Vigum. Protože vy můžete srážet lidi normálně na chodníku. Tak a zase se vám dole připisují ty policejní body. Mimochodem tohle je první jakoby Springfield, který můžete vidět jakoby ve hrách. Protože jinak máte tu telefonní hru, to je všechno. A vy to máte docela potichu, tak mám tam trošku víc nahoz. Stračí se, protože to je nestálý. Já jsem si totiž všimnul, že to tady mám prostě nainstalovaný, tak jsem si říkal, jako speciál, proč ne? Máme tady závod se Skinnerem. Musíme dát totiž líst, zase zapomněla projekt, takže musíme co nejrychleji se dostat do školy než Skinner. Protože Líza se zapomněla projekt a musí to dát, aby měla jedničku, protože to je Líza. A, tady je Skinner. Nám se o někoho. Já ty humorový látky, a domů v důchodcu. Kole, tudy. Já se ještě pamatuju trošku, to má potřebuje kostel, jo, tady je kostel, Lovejoy. Reklamy na Krusty, jo, jasně, Krusty Burger. A škola. Rychle, utíkej, homore. Tady si můžete koupit vlastně. Jo. Znáte jeho umra. Pustě ho umra. The Chosen One. Máte právě. Máte právě ty obleky, jakoby, co byl Homer, třeba ten plus, to je to jak se ucpal v té jaderné elektrárně. To je vám i pár kilo baráku, dobrá? Jinak mapa tady nic takového není, to je prostě stará hra. Je prostě máte jedinou tu minimapu. Da prdele, nemačka ten mezerink, jak jsem zvyklý na driftování v různých hrách. Mezerinkem se tady resuje, to je to auto. Ten řízký model je tady superový mimochodem. Protože tady můžete jezdit s těma vybuchlýma automa. Můžete ty auto kompletně rozflákat třeba. Takhle. I am evil Homer. 90 penězí. To byl to Flanders. A ano, samozřejmě nebudou tady věci z nejnovějších dílů. To vám asi mohlo dojít.
Běžím, chvilku, moment. Tak jo, omlouvám se za mečí střih, byl jsem vyrušen, protože lidem nedochází, když se mutnete na Discordu a dáte si offline mod, že vás budu hnedka otravovat, protože... A tady ani nebylo. Je to ten homrův parádník, jo. Máme jít do baráku teďka. Ježišmarja, nemůžu jít zadem, škoda. Tyjo, pojď. Homer, go talk to Ned Flanders. He seems miffed and PO'd. Why me? I'm the world's greatest neighbor. I even have a mug to that effect. Jdeme za Flandersem. Chest pain! Having chest pain! I'm all in a dither, Homer. So many of my possessions have disappeared. Piece of cake! Cake. Máme najít 6 ztracených nedových věcí, než nám vybe... Must never run nám, again. Než nám vede čas. Máme na to 40 sekund. Já slyšel klaxon z Vice City, au. Sekačka. Okay, that's a lot, dude. What's next? Flanders cooler. I gave it to Barney. Barney. Where is Barney? And the Barney. This happens every second Thursday. Well, I wish I had a dog with a stick. You remember that cooler I gave you for your birthday? Well, Flanders wants it back. Now what will I use for a toilet? Tak, sexy křeslo. Jako mohli jsme si dej... Jo, sorry. Almost done. Now I need Flanders' stupid picture of a stupid family. Stupid Flanders' picture of a stupid family. Yeah. The worst town in America, really. Okay, last one. And where did I eat Rod's stupid inhaler? Duh, on top of the dump truck. Yeah, damn. Uvidíte. Zas na tom autě. Dělej, hombre. What's this do? Now to return this stuff before the cops find me sitting around talking to myself. I love to sit. Máme se vrátit za... rychle! Tak ještě. Jo, ještě jdu. Jo. A myslím, že tady tímto zakončíme pro tady ten speciál. Vypadni s tou dodávkou. Bohužel ty klaxony tady, jak si... Jo, funguje na lidi. Ty vole. Maniac. Flanders, look, I found your missing stuff. Now, about the reward. Thanks, neighbor Rooney. Here's your reward. A prayer from the Lord's number one fan. Our Father in Heaven, bless this noble oaf. Stupid Flanders getting happiness from religion. Takže, já děkuji, že jste sledovali dnešní video. A já si to uložím, takže kdybyste chtěli, tak samozřejmě můžem pokračovat. A jo, a díky za těch 200 odběratelů a můžeme se do další produkce. Čau. Viděli jste video od kanálu Dámehnu.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či like. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či zaštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.